Dobrý den, v tomhle videu si řekneme něco o OneDriveu. OneDrive je v podstatě cloudový systém Microsoftu, to znamená, vaše dokumenty si můžete nahrávat někam na internet a mít k ním přístup odkudkoliv, ať už jste doma, ve škole, anebo v práci. Když se podíváme, jaký jsou cenový, řekněme, tarify, tak můžete zdarma začít tím, že budete mít 5 GB kapacitu, ale upřímně ta vám bude stačit pro zálohu jenom těch důležitých souborů a spíš taková zkouška pro rozjezd. Zajímavá možnost je platit si 50 Kč měsíčně za 100 GB. 100 GB už by mělo pojmout všechny vaše důležité soubory plus třeba nějaké fotografie běžného uživatele. No a pak jsou náročnější uživatelé, kteří třeba budou mít fotografii zkrátka tisíce a pro ně už může být zajímavý používat tenhle ten tarif, který se jmenuje Microsoft pro jednotlivce a má kapacitu 1000 GB, tedy 1 terabyte. Cenově, když to zprůměrujete na měsíc, tak stojí 158 korun. A zajímavým benefitem je, že součástí tohohle, řekněme, balíčku je i desktopová aplikace Microsoft Office. Když se podíváte na konkurenci, tak Google třeba nenabízí aktuálně balíček 1 terabyte kapacity na internetu, nabízí 2 terabyte a tam ta cena vychází asi na 250 korun měsíčně. Takže když se to porovnáváte, tak tahle ta nabídka vůbec není špatná, takže kdybyste zvažovali mít nějaký cloud, tak i tohleto je na zvážení. Když se podíváme ještě na ucelenou nabídku, kterou nabízí Microsoft, co se týče OneDriveu, tak je tady ještě možnost právě toho předplatného pro rodiny. A když to vidíte měsíčně, tak to vychází na 225 korun. A to si myslím, že není zase tak špatný, když si uvážíte, že za těch 225 korun máte 1 terabyte až pro 6 členů rodiny, a všichni samozřejmě můžou používat nejnovější verze aplikace Microsoft Office. Včetně toho, že můžou mít nainstalovaný až na 5 zařízení. A tolik zařízení snad ani doma nikdo z vás nemá. Jak to celé proběhne, půjdete na stránku Microsoftu, tam si zřídíte účet, pokud ho ještě nemáte. A součástí toho účtu je samozřejmě těch 5 GB úložiště OneDrive, ale je tam i další samozřejmě řada věcí, včetně třeba používání webových verzí aplikace Office 365, takže takový ty online verze Wordu, Excelu, PowerPointu třeba. A výhodou samozřejmě může být i to, že když si přihlásíte ten účet do Windows, ten, který jste si udělali, tak udělá se vám automaticky schránka v Outlooku, můžete používat ve Skypeu to jméno v tím přihlášení, v Teamsech můžete samozřejmě používat tohleto přihlášení. Beru to jako, že těch výhod je za to, že si zřídí ten účet jako relativně hodně. Funguje to potom jednoduše. Půjdete buď na stránku www.onedrive.com, anebo když jste byli na té stránce microsoft.com, tak je to úplně jedno, protože vlastně pak vám tady stačí ťuknout na tady tu ikonu vlevo a pak už si jenom přihazujete v těch službách, které ta stránka nabízí. A mezi ně patří i ten OneDrive. Aby to celé fungovalo, tak je žádoucí, abyste si spustili ve Windowsu aplikaci OneDrive, to je normálně ve startu, a když ji potom spustíte, tak po vás bude chtít přihlášení těma údajema, který jste si tady vybrali. A pak vlastně ten průvodce vás povede a bude chtít, abyste si vybrali někde na disku nějakou složku, která bude znázorňovat pro vás ten OneDrive. Já jsem si třeba vybral tady složku E, která se jmenuje OneDrive. Vy to samozřejmě uložte někam, kde budete mít dostatek místa, protože se tam budou právě z části synchronizovat ty soubory z toho internetu. Teď to tady všechno odklikněte dál a připravte se na to, že vám to bude občas nutit takovou tu reklamu na placený úložiště, ale tak to je celkem asi podmínka toho, že máte něco zdarma. Na ten snímek můžete přeskočit, ten si pak vysvětlíme, konkrétně u nějakého případu. A samozřejmě je žádoucí, nebo můžete dobře využít i aplikaci, která je na mobilní telefony OneDrive, abyste třeba viděli ty vaše soubory kdykoliv jste. Spustíme a vrhneme se na to. Teďka nastává to nejkrásnější, proč to celý vlastně existuje. Vy na tuhletu stránku OneDrive na internetu vlastně nemusíte nikdy chodit. Vy můžete žít jenom tím, že tuhle tu aplikaci budete mít nainstalovanou na těch počítačích, třeba jeden v práci, jeden doma, tak budete mít ten stejný účet OneDrive přihlášený v práci, stejný doma.
A vy tuhle tu složku uvidíte stejnou v práci a uvidíte stejnou doma. Jediné, co teďka třeba pochopit, že tyhle ty modré obláčky znamenají, že tyhle ty soubory nejsou fyzicky uloženy na disku, takže když nepůjde internet, tak se k ním nedostanete. Je tady nějaký obrázek, když ten obrázek budu chtít teďka vidět, tak na to kliknu, tady se stahuje a teď si mi ten obrázek zobrazí. Jo? Kdybych ten obrázek teďka chtěl třeba přejmenovat, třeba Stormek, tak jsem ho přejmenoval, tady chvilku to teďka trvá, něco se děje, jo? A on se přejmenoval teďka i tady napravo, vidíte, Stormek se teďka přejmenoval tady Stormek. Zároveň jsem změnila i ta ikona. Z toho modrého obláčku se stala tady ta zelená fajfka, protože ten soubor teďka opravdu, jak jsem ho stáhnul, jak jsem ho zobrazil, tak se fyzicky opravdu dal do té složky, kterou jsem si tam zvolil, u mě je to teda složka třeba disk E, složka OneDrive, tak se tady opravdu teďka ten, ty, co jsou zelený, tam jsou opravdu uložený, takže i kdyby nešel internet, tak všechny zelený se mi tam zobrazí. Řekněme, že je pro vás důležitá nějaká složka. Budete mít třeba složku v práci a uděláme si třeba nová složka. A budeme mít třeba práce. Tady výkřičník, aby byla první. Tak. Takže složka práce. A pozor, když tomu dáte chvilku čas, tak tady se objevila taky složka práce na tom internetu. Ale ta složka práce by se zobrazila třeba i na počítači. Kdybyste měli v práci zapnutý počítač, měli tam přihlášený ten OneDrive stejným účtem jako doma, teď jsem třeba doma a v práci bych to měl běžet a teďka vytvořil ten, tu složku práce, tak se samozřejmě vytvořila na internetu, vytvořila se ale i v práci. Takže ta složka práce bude sloužit kvůli tomu, abych si tam v práci ukládal soubory pracovní. A tím, že jsem teďka tam dal to zelené kolečko, pravá myš, vždy zachovat tam toto zařízení, tak teďka kdybych byl třeba v práci, jo, jsem v práci, dám si tam třeba nový textový dokument a začnu si psat nějaký dokument v práci. Takže toto je můj pracovní den. Jo, teď bych něco vytvářel a teď si řeknu, hele, tak už musím domů, takže tohle to klidně můžu zavřít. Nic neukládám, prostě to zavřu rovnou. Tady se vytvořil nějaký dokument, tady se jmenuje dokument 1. A teďka vidíte, co se děje doma. Synchronizace probíhá a je zelený kolečko. Na nic jsem neklikal, nic jsem nechtěl, aby se stahovalo, přijdu domů z práce a buď zapnu počítač a jestli byl zapnutý, tak všechno, co bylo v té složce práce, se automaticky stáhlo. To znamená, že já pak nemusím doma čekat, až se to stáhne a všechno to tam mám rovnou. Takže tady potřeba si potom volit ty ikony, že co je pro vás důležité, abyste měli třeba vždycky k dispozici, tak pravou myš vždy zachovat na tomto zařízení. A pak je tady možnost naopak. Třeba jsem si stáhnul tenhle ten soubor a teď už třeba nepotřebuji, aby byl uložený na počítači, řeknu si, zabírá mě zbytečně 140 MB, no tak dám pravou myš a v tomhle případě dám uvolnit místo. A jak dám uvolnit místo, tak zkrátka se stane z toho obláček. Důležité si uvědomit, že všechno, co se stane v tomhletom okně, se stane i v tomhletom okně. A pokud to máte teda synchronizovaný třeba i v práci, tak přesně i v tom okně, co máte v práci. Vytvořím si novou složku, která se bude jmenovat třeba takhle. OK. A teď se mi tady zobrazí i tady. Jo, možná to bude nějakou sekundu trvat. Jo, a teď se objevila tady, jo. Tady složka AA. Kliknu. A teď bych tady chtěl vytvořit nějaký nový soubor. Tak já si tady třeba vytvořím novou obráceně, jo. Nebo si ho, teď si ho jakoby třeba vytvořím jakoby v práci. Tak si dám vytvořit třeba v Excelu nějaký dokument. Jo, vidíte, že už se tady vytvořil i tady. Co tady napíšu. Ukládat to teda nemusím, můžu ho rovnou na to dozavřít. A už tady je. Úžasná věc, co cloud poskytuje, díky tomu, jak funguje, že tam funguje takzvané verzování souborů. To znamená, že tenhle ten třeba soubor, co tady mám, tak naposledy byl editovaný 8. února. Nicméně, když dám pravou myš,
dám tady historie verzí, což by na počítač normálně nešlo, tak se můžete podívat, že ten dokument byl měněný v různých dnech, nebo hodinách, minutách, a já si jakoukoliv tu verzi můžu stáhnout. Takže jste si třeba přepsali něco špatně v nějakém souboru, chtěli byste tu původní verzi, a díky cloudu, a díky tomu, že to bylo uložené v cloudu, tak se k ní dostanete. Takže tohle si myslím, že je opravdu taky důvod, proč mít soubory v cloudu. Další skvělá věc je, že můžete sdílet soubory. Je to všechno online, takže je to jednoduchý. Tady vidíte, že tenhle ten soubor, kde je piktogram panáčka, a tenhle ten soubor, tak už jsou s někým sdílený. Můžu sdílet složku, můžu sdílet jenom soubor nějaký, takže třeba budu chtít sdílet s někým stromek. Pravá myš, sdílet, a můžu napsat jeho mail a odeslat. A nebo nemusím, můžu třeba kopírovat odkaz. A tady se vygeneruje odkaz, který potom můžu třeba poslat někomu nějakým jiným způsobem. Pak je tady samozřejmě možnost si odklikat, jestli chci, aby ten člověk mohl dělat úpravy, anebo nemohl, dokdy to má platit, a třeba i z nějakých bezpečnostních důvodů třeba i nastavit heslo. Na počítači v oznamovací části, tady dole, se vám udělala ikona toho mráčku, toho OneDrive. Když na to teďka kliknu, tak se mi ukáže, co se dělo ze ty poslední operace. A případně, že se třeba něco synchronizuje, tak se by mi tady ukazovalo. Stejně tak byste tady ukazovala třeba nějaká pozměněná ikona, že se něco synchronizuje nebo stavuje. A tady kliknu na tu nápovědu. Když kliknu na tu nápovědu, tak je tady nastavení a my si projdeme teďka tu důležitý v tom nastavení. Tak. Na první záložce, co by vás mohlo tak jakoby, že se to spustí automaticky, tak to tam nechte, to tam taky nechte. Co by vás vadilo, že se bude oznamovat, to si tady pak časem odklikejte, co vám třeba by vadí nebo nevadí. Soubory na vyžádání. To je funkce, která tam dřív před lety nebyla a udělalo to tu, řekněme, tu největší revoluci, že když to tady nebylo, tak všechny soubory se vždycky synchronizovaly a stahovaly do toho počítače. Jako kdyby byly všechny označené zeleně. Jo. Já když teďka tady dám a dám tady vždy zachovat na tomto zařízení, tak teďka automaticky se mi to začne všechno synchronizovat a všechno stahovat. Jo. To znamená, že pak je to opravdu jedna ku jedný, že všechno, co je na internetu, tak je uložený na tom počítači. Tohle má smysl používat, pokud máte spoustu místa, tak pak samozřejmě vám nic nebrání, abyste to neměli uložený i tady. Pokud máte na tom počítači třeba méně místa, máte tam třeba nějaký disk jenom 128 GB, tak právě můžete spíš docenit to, že tady budete mít tuto funkci zapnutou a tím pádem budete mít tady ty modré obláčky a bude ten soubor se k dispozici, až když budete chtít. Ale kdybych si řekl, že už jako nechci ho mít na počítači, tak nemůžu ho vymazat. Kdyby ho teďka deletem vymazal, tak se mě smaže i z toho internetu. Takže dám pravou myš a dám uvolnit místo. Když si představte, že jste v práci a že do té složky práce si nahrajete třeba několik gigabajtů videa, který potřebujete ale jenom v práci. Jenomže když byste přišli domů a měli tohleto odškrtnutý, no tak se vám to samozřejmě doma hnedka všechny ty gigabajty stáhnou. Ale vy je tam jako nechcete, že jo? Protože vy potřebujete třeba jenom v práci. Takže tím pádem, když je tady tohleto, tak dokud byste si tohle neotevřeli a dokud byste si třeba na ty filmy neklikli, tak by se to nestáhlo. Jo, takže za mě fakt jako velká výhoda, že tahle funkce tam potom přibyla. Teď záložka účet, kde samozřejmě vám budou nutit větší úložiště, což má logiku, protože těch 5 GB je opravdu jenom taková, jako ono to je spíš taková zkušební verze, že pak zjistíte, že se vám to líbí, ale že byste chtěli, aby tam toho bylo zálohovaného třeba víc. Zvolit složky, které budou dostupné na tomto počítači. To je celkem vychytaná funkce. Vy si tady můžete vybrat, které složky chcete, aby se vám tady zobrazovaly. Tady je třeba složka práce. Já třeba tu složku práci tady jako ani nechci, protože s těma nebudu pracovat, s těma souborama třeba doma řeknu, jo. Tak já si to tady odkliknu a dám si OK. OK. A chvilku počkám, za chvilku by to mělo zmizet. Jo. Samozřejmě v práci mám jinou tuhletou ikonu a mám to tam nastavený jinak, jo. Takže v práci to samozřejmě uvidím, ale neuvidím to tady.
Já to teď zkusím obnovit. Jo, teď jsem to obnovil a vidíte, že ta práce zmizela. Já jsem to nevymazal. Jako v práci tam pořád to vidět je, ale tady už mi to jakoby nebude se zobrazovat. Jako to má vliv, no. Má to možná vliv v tom, jako smysl v tom, že se mi to třeba neplete, ale jako určitě to výhodný na používání za nějakých okolností je, pokud to třeba chcete oddělovat tu práci tam a práci doma, jo. Takže za mě dobrý. Nastavení, nastavení. Pak je tady záložka zálohování. Jo, osobní trezor, tomu se ještě zmíním. Zálohování. Důležité složky na počítači si můžete zálohovat. Kliknete semka a ono vám to vlastně nabízí, že automaticky se může semka na ten OneDrive zálohovat plocha, dokumenty a obrázky. Což by bylo super, kdyby samozřejmě v těchto těch složkách lidi neměli většinou ty největší objemy dat a tím pádem mě tady chybí teďka 11 GB, aby se to mohlo zálohovat. Takže s těma 5 GB to tady člověk jako moc nevytrhne. Jo, možná pokud třeba fakt v dokumentech máte jenom nějaké dokumenty, tak si to tady klidně nechte zatržený a možná to pro vás smysl má. Pro mě to teďka aktuálně smysl v tomto případě s těma 5 GB nemá, takže to můžu mít otržený. Co by se stalo, kdybyste to měli plný těch 5 GB, no tak pořád vás to bude bombardovat, jestli máte zaplatit vyšší tarif. No. Tak, snímky obrazovky by mělo být, když uložíte kombinaci kláves Windows a print screen obrazovku, tak by se to mělo automaticky synchronizovat i na ten OneDrive. Ale to je všechno zase obdoba třeba fotky a videa toho, že pokud nemáte velké úložiště, tak je vám to všechno k ničemu. Síť, tak to je sympatický, že pokud máte nějaký pomalý internet, což si asi nedokážu představit, tak se dá tady omezit nějaký rychlost toho uploadu, downloadu. A pak tady v tom Officeu maximálně zajímavá spíš věc, konflikt synchronizace. Vy samozřejmě můžete mít soubor v práci, soubor doma, budete mít oba dva třeba otevřený a on teďka nebude mít, jakoby vědět, co se s tím má teďka udělat, protože když máte oba dva otevřený, tak co teďka s tím má udělat, jo? Takže vám tady dá na výběr, jestli to má jako třeba sloučit změny, anebo udělat dvě kopie, jo? Tak já tady, jo, ale to si potom zkuste sami, jestli třeba se, jo, ale to se nestává tak často. Nebo skoro nikdy, pokud jste jeden člověk, tak se vám to nestane zhruba nikdy. Takže v tomhle nastavení dobrý věci, na tohle nemusíte vlastně makat vůbec, zvolit složky, tak zvažte, co chcete třeba, aby se zobrazovalo vám tady na počítači, nebo abyste si třeba oddělili tu práci a třeba něco jiného. Zálohování by bylo dobrý, kdybyste samozřejmě měli třeba 100 GB, tak tohle by bylo perfektní. No a ten zbytek už je tady jedno. Tak, pak je tady trezor. Trezor je tady, a trezor je tady samozřejmě. A trezor je zkrátka zabezpečená složka. Je zabezpečená nějakým dalším způsobem, takže třeba v mém případě, já když na to chci otevřít teďka, tak to po mně chce ověření na mobilu. Na mobilu mám nainstalovaný Microsoft, tady ten Authenticator, teď mi přišlo potvrzení, a já to teďka na to kliknu a dám schválit. A ještě se musím udělat otisk prstu. A teď mi to otevře teprve tu složku. V té složce vidím, že mám dva soubory. Třeba stromek a tohle, to jsem si tam jakoby tečka dal, aby tam něco bylo. Řeknete si, že to není jako špatný, to znamená, že je to takový jakoby větší zabezpečení a já nevím, kdybyste třeba měli odemčený v práci počítač, tak samozřejmě do tohle se vám dostane každý, ale do téhle složky by se vám tam nedostal. Respektive tam bylo třeba i to, že ten trezor potom bývá otevřený na dobu 20 minut, takže já když semka dám moje soubory, tak ten trezor je teďka otevřený, vidíte, jo. Já tady pravou myš, tak ho můžu teďka zase zamčít, anebo se za 20 minut, nebo podle toho, co tam bylo nastavené, v tom nastavení zavře sám. Nevýhoda velká, že v této 5 GB free verzi účtu tam můžete mít nahrané jenom 3 soubory. 3 soubory, jo, takže tady třeba vidíte, že co tam doporučují, že byste si měli nahrát. Jo, to je skoro úplně všechno. Ale na druhou stranu tohle třeba jsem pěkný, že byste si měli třeba udělat i doma pořádek v tom, jaký dokumenty jsou třeba důležitý a nějak se třeba dát dohromady. A případně ano, mít to třeba i někde online. Na druhou stranu nikdo vám nebrání si to ještě třeba zaheslovat nějakým zipem nebo rarem a teprve potom si to třeba semka nahrát a mít to ještě jakoby další fázi bezpečí, kdybyste třeba nechtěli
A pak by samozřejmě to stačilo mít v jednom souboru, že jo? Už by to nemuselo být ve třech, ale v jednom zipu, tak už by to semka do toho trezoru třeba šlo uložit. Takže taky taková zajímavá možnost, nevím, jestli to někdo využije nebo nevyužije, mobily to mají třeba taky dneska, ale tak proč to semka nedat? Akorát v té free verzi v omezení na tři soubory to není příliš. Rozlučíme se tímhletím snímkem. Když se podíváte, tak třeba pro toho jednotlivce 158 korun měsíčně, tak to je srovnatelný třeba s předplatným Spotify. A když si vezmete, tak přece jenom v tomhle tom ještě máte i ten komplet Office a přece jenom 1 terabyte už je pro zálohu pro většinu uživatelů dostatečná kapacita. Takže koukněte se na to, zamyslete se na to, hele, myslím to dobře, jestli si to koupíte kdekoliv jinde, je to vaše věc, spíš mě jde o to, abyste ty data opravdu někde měli zazálohovaný a nepřišli o ně. Takže mějte se hezky, zase někdy nashledanou a to je všechno.